Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u čtvrtého dílu mého Feed the Beast tutoriálu a dneska se podíváme na parní motory. Už si tady s tím hraju asi tak hoďku a půl, dvě hodinky možná a začneme úplně od základu a to je palivo, které potom budete dávat do těch boilerů. Takže k tomu budeme potřebovat coke oven briky. Ten recept není až tak moc složitý, stačí sand a obyčejné briky vypálené z kleje. A v podstatě se bude dělat podobný postup jako u téhleté blast furnace. Ta základna je úplně stejná, druhé patro akorát bude stejně jako tam u toho duté. Čili nebude tam ten prostřední blok, ale nebude to vysoké už 4 bloky, ale jenom 3 bloky. Tak, já to tady dostavím. A máte hotovou coke oven. A ta slouží k tomu, abyste mohli vyrábět z obyčejného uhlí coke nebo coal coke a vyrábí se tam zároveň, já vám to ukážu, já si tu dám nějaké uhlí. Nežere to teda charcoal, ale jenom čisté uhlí a to vám to připaluje a docela dost hodně pomalu na ten coal coke a ještě sem tam vám tam vznikne jak ono se to jmenuje. Kreosot, což je tekuté palivo, které se pak dá použít taky do těch boilerů, které budou vyrábět tu páru. Ale každopádně, pokud to chcete využívat nějak více, tak doporučuji vyrobit si víc těchto pecí, protože ta výroba trvá opravdu pomalu a ty boilery mají docela dost velkou spotřebu. No. A teď teda k samotné výrobě té páry. Ta pára nám vzniká v steam boilerech. Sakryže, já si to vypnu zvuky celou dobu nic. A najednou mi tady všechno začne pípat. Tak, dobrý. Tu páru nám vyrábí boilery a ty se dají vyrobit zase, nebo jsou dva různé druhy tady těch spodních pecí. Jednak jsou to na ty tuhé paliva, což je solid fueled firebox a pak je liquid fueled firebox. Solid je na pevné paliva, dá si tam cpát ten coke, dají se tam cpát lava sely a dá se tam cpát tuším i peatbog nebo peat. Počkat, kde ho máme? Tady. Já ho tam schválně zkusím, to jsem totiž ještě netestoval. A to jsem zrovna nechtěl tady. Tak. Schválně, jestli si ho to vezme. Jo. Tak jede to i na peat. A to je prostě pec na tuhé paliva. Potom nad tím jsou takové bloky, které jsou jako kdyby ta nádrž a nebo samostatný boiler. A jsou dva druhy. Je low pressure boiler a high pressure boiler. Asi jak z názvu tušíte, tak jeden je schopný uschovávat větší tlak, jeden nižší. A rozdíl v receptech je akorát v tom, že tady ten se vyrábí z iron plateů a tenhle ten se vyrábí ze steel plateů. A jakmile budete mít tyhle ty bloky toho boileru a budete mít tu pec,
Sakra, co to zase provádím tady? Já si vezmu ty high pressure a ještě si vezmu... Asi si vezmu tady liquid fuel, firebox, protože tady ty, které tu mám postavené, tak ty jsou na ty pevné paliva. A ukážu vám, jak se to postaví. Takže dole bude zase základna 3x3. A nahoru se budou cpát potom ty bloky toho boileru, ale už tam uvnitř nebude žádné duté místo. Takže tady takhle začnete skládat samotné bloky boileru. Dá se to udělat, v podstatě můžete mít i 2x2 nebo 1x1, záleží jenom na vás, kolik té páry tam budete chtít uschovat. Teď tady zas nevylezu, takže si rozbiju jeden bok. A když to stavíte takhle větší, tak vždycky poznáte, když se vám ty bloky spojí, že vám to začne tvořit jako kdyby celek, tak jako teď. Takže můžeme postavit klidně ještě další vrstvu, ono si to zase rozbije. A tuším, že je to tady vždycky jakoby po dvou vrstvách. Že když přidáte zase další dvě vrstvy, tak vám to vytvoří ten boiler. Jo. Takže takhle nějak. A jak už jsem říkal, tady do té... No, tak to jsem udělal pěknou pitomost. Rozbil jsem si to celé. A šupnu tu ty lavasily. A palivo se vždycky dává tady do tohohle slotu. A tady to jsou jako kdyby záložní sloty, kde můžete dát více paliva, ono si to postupně odebírá a háže si to do toho hlavního slotu na palivo. Dále do toho boileru musíte přivádět taky vodu, takže tady mám pumpu, která mi přivádí vodu do těch boilerů. A poslední věc, kterou si tady musíte hlídat, je teplota. Ta teplota roste pomalu a jakmile dosáhne 100 stupňů Celsia, tak jak můžete vědět z hodin fyziky, při 100 stupních Celsia začne voda vařit a začne se vytvářet pára, takže musíte počkat, až bude mít 100 stupňů Celsia. A od té chvíle se vám začnou vytvářet v tom, se vám začne v tom boileru vytvářet pára. Tady máte ukazatel, který ukazuje, kolik tam té páry je. Tady vedle je ukazatel teploty a tady se vám ukazuje, kolik je v tom boileru vody. A ještě jedna věc. Tu vodu musíte přivádět, jako kdyby tady do těch spodních boků, což jsou ty pece, protože když to přivádíte tady do těch horních, tak to tu vodu nebere. Naopak tu páru potom, tu výslednou páru si odvádíte už tady z těchto boků obyčejnou waterproof trubkou a přivádíte ji do steam engineu. Ty steam engine z Railcraftu jsou tři. Tady se na ně... Steam engine. Je to hobbyist steam engine. Pak je to Commercial Steam Engine a Industrial Steam Engine. Tenhle ten hobbyist nepotřebuje, já ho tady mám v inventáři, ten nepotřebuje boilery, ten si to umí všechno vyrábět sám. Takže když tam doplníte nebo přivedete vodu a dáváte mu nějaké to palivo, tak vám začne automaticky sám pracovat. Nemá ale až takový výkon. A pak ty zbylé dva. Zbylé dva steam engine, ten commercial a industrial, ty už mají vyšší výkon a do těch se přivádí pára tou trubkou. Industrial by měl mít ještě o něco vyšší výkon než commercial, ale nějak se mi to nepodařilo tady zatím ještě toho dosáhnout. Připojil jsem si tu testovací kvory, a která mi jenom tak háže ty věci, co natěží do lávy. Ale prostě ať ten industrial, tak ten commercial engine, nepovedlo se mi dosáhnout vyššího výkonu, ani když už tady mám ty boilery dva.
Ještě jsem tady testoval další věc, chtěl jsem pumpovat lávu do prčice, já ten blok už vyhodím. chtěl jsem tam přivádět lávu do tohohle boileru pomocí trubky. A to se mi nepovedlo. A láva se nedá přivádět pomocí trubky ani do tohohle liquid. Ten prostě, kde se topí nebo spotřebovává tekuté palivo. To tekuté palivo může být buď to ten kreos, jak se to jmenuje, kreosot, který se vyrábí tady v těch cook oven pecích. Tady vidíte, že je jako kdyby takový tank, nádrž na to a už tady je vytvořené nějaké to kreosot, nějaký ten kreosot oil, olej, který můžete buď to vyčerpávat pomocí trubek, nebo si to schovávat do kenu, které se dělají z tinu, je to z modu forestry. A tady tím palivem se potom dá topit i v tom boileru na tekutá paliva. Mělo by se tady dát topit zároveň i biogas. Biogasem a tuším, nebo počkat, jak je to biofuel, myslím biofuelem a obyčejným fuelem. Počkat. Ono těch možností už je tady fakt vážně hodně, takže je docela problém to všechno otestovat. Jo. Takže jde to i obyčejným fuelem a zkusím tu ještě i ten biofuel. A ten si to taky vezme. Takže tímhletím tady jde taky topit, dá se to tam přivádět v tom lepším případě nějakou trubkou. A naopak, i když je to natekuté paliva, tak to nebere lávu. Takže čistě přívod takovéhle lávy vám nevezme ani jeden z těch dvou boilerů. Jedině to přivést do nějakého butleru z modu forestry, který by vám vyráběl lávové sely a potom je jako kdyby posílat do toho boileru na pevná paliva. Nicméně dospěl jsem k tomu, že výroba téhleté energie mi přijde strašně moc složitá. Tenhle ten návod dělám jenom proto, že jste si o to psali, chtěli jste vidět, jak to funguje. Ale prostě... Aha, tady to mám... Možná proto mi to nejde až tak dobře. Já to tady zkusím přivést. Přivést trošku jiným způsobem do toho engineu, jako kdyby tady ještě z druhé strany. Třeba tam v tom bude nějaký rozdíl. A tady už mi to zas nehoří, sakryš. Nic, dáme tady taky tyhle ty. Páru by to vyrábět mělo, protože tam teplota je ještě přes 200. Takže už by se tam měla dostávat pára i z druhé strany. A jsem teď zvědavý, jestli... A jo, tak to bylo v tom... tak to bylo jenom tím blbým vedením. Tady ten Industrial Steam Engine Bumblebee mi říkal, že se mu povedlo až na nějakých 8 Minecraft Joulů ho dostat stabilně. Ale pořád mi přijde jednodušší udělat si dva biofuel enginey. Sakra, mě se pořád plete fuel a gas. Jo, a on je to biogas, zrovna engine. Udělat si dva biogas enginey z modu forestry, do kterého jednoduše můžete cpát biomasu trubkama a plávu potřebuje jenom na to prvotní zažehnutí. A dokáže vytvořit 5 Minecraft joulů a prostě nemáte s tím žádné starosti, nemůže to nijak bouchnout. Tady je potřeba ještě u těch boilerů hlídat teplotu, hlídat přívod vody, protože boilery dovedou celkem solidně vybouchnout. Takže
Řád mi přijde jako kdyby nejlepší zdroj buildcraftové energie, ten biogas engine z modu Forestry. Přemýšlím, jestli jsem k tomu chtěl ještě něco dodat, něco říct. Tady to teda jede na ten kreosot. A teďka by to asi za chvilku vybouchlo, protože tu nemám žádnou vodu. No, tu bych tu mohl dát, ať mi to neudělá nějaký blbý kráter. Prostě mám tohle to je jenom takový můj testovací svět, kde si zkouším, co a jak funguje. A chtěl jsem vám to taky ukázat nebo podělit se o moje zkušenosti, ale myslím si, že tady ta parní energie je dobrá maximálně tak pro nějaké modpacky, kde je jenom Railcraft a Buildcraft, že máte takový jako kdyby zajímavější zdroj energie. Plnit to nebo krmit to tím koukoukem mi přijde zbytečně drahé, protože podívejte se, jak rychle to spotřebuje jeden koukouk. A je to nepoměr oproti tomu, jak rychle se ten koukouk vyrábí. A když si vezmete, že se musí vyrábět jenom z čistého uhlí, které je docela vzácné, třeba na výrobu carbon plateu a podobných věcí, tak mi to přijde nevýhodné. To už to raději krmit tím pítem z peat farmy, z forestry, kde víceméně všechny ty suroviny jsou z obnovitelných zdrojů, takže tam není až takový problém, ale vážně mi to přijde docela náročné tady ty enginy provozovat a ten jejich výkon sice může být vyšší na jeden engine, ale té práce, co je okolo toho, to mi přijde až zbytečně moc. Takže pokud budete chtít, tak si to můžete vyzkoušet, jak to funguje. Já jsem se vám to tady snažil tak nějak nastínit, alespoň trošku. Pokud byste tyhle ty enginy znali třeba nějak lépe a prostě ten, pokud byste věděli, že můžou dávat nějak rozuměji vyšší výkon a neměli by nebo nemají až takové nároky na ten pohon, na to palivo, tak to klidně napište do komentářů, protože to by mě zajímalo. Já jsem bohužel na nic rozumnějšího nepřišel. Fakt vážně jenom tady tak laboruju, zkoušel jsem si tu připojit jenom tu kvory, ať mi to něco spotřebovává, tu energii z toho Steam Engineu a prostě zdá se mi to takové strašně nevýhodné. Ale pokud byste někdo věděli o nějakém lepším způsobu, jak se dají zásobovat nebo jak se z nich dá získávat více té energie, tak to klidně napište. Rád se něco nového naučím. Protože v praxi jsem to nikdy nepoužíval. Vážně tohle to je poprvé, co si to tady takhle zkouším na tom testovacím světě. Takže to by pro ten dnešní v uvozovkách tutoriál bylo všechno. Pokud se vám líbil, tak určitě nechte like, pokud nemáte odběr, odebírejte. Určitě se staňte fanoušky na Facebooku nebo na Google+, protože tam občas bývají videa o něco dříve než na normálním YouTube zveřejněné. Jsem tam píšu nějaké svoje postřehy, takže pokud vás to zajímá, tak se staňte fanoušky na těchto stránkách. A pro dnešek by to bylo všechno, takže přeji pěkný den a děkuji za pozornost. Čau, čau.